Nacházíme se v obci Sendražice. Obec Sendražice je součástí mikroregionu obcí památkové zóny 1866. V rámci projektu mikroregionu, který se nazývá Restaurování památek na území, byla celkově zrestaurována pomník křížek v centrální části obce vedle zvoničky. V rámci tohoto projektu byly zrestaurovány ještě další dvě významné památky, a to socha Sedláka v obci Máslojedy a socha Václava Hanky v obci Hořiněves. Tento projekt byl realizován prostřednictvím místní akční skupiny Hradecký venkov. Nyní se nacházíme v obci Hořiněves, stojíme před rodným domkem Václava Hanky, který je významným rodákem této obce, a v roce 1890 mu byl zde před jeho rodištěm postaven pomník, který byl v rámci tohoto projektu rovněž celkově restaurován. A byla to vlastně první od toho roku 1890 restaurátorské práce, které na pomníku proběhly. Takže byl velmi zdevastován a jsme rádi, že se nám toto v rámci tohoto projektu podařilo.